Ryby, aj pro vás môže jún znamenat měsíc velice silných emócií. Velikýma témama budú hlavne vztahy, intuícia a rodina. Ve vztahoch môže dojít k nejakému návratu človeka z minulosti a k dôležitému rozhovoru. Hodně aktivná bude tento měsíc aj vaša kreativita. Budete mít nové nápady a môžete začať nové projekty. Některé príležitosti môžu dojít velice nenápadně, ale neskôr sa ukáže, jak byly důležité. Tento měsíc můžete cítit, že se ve vašem životě něco důležitého začíná měnit. A co vám na to povídali karty a runy? No krásné jsou. Ukazují novou pracovnou ponuku, lepší finanční období, důležitého spojenca a spoluprácu s ním, nové kamarádstvo alebo vztah, postupné upokojení ve vztahoch, návrat sily a vitality po vyčerpání a aj dobré správy. Na spodku našeho záhoráckého orákula je radosť. Teda tým směrem sa v júni bude posúvať váš život. A runy to úplne potvrdili. Fehu je hojnosť a úspěch. Manas je důležitý člověk a Urus je sila, zdraví a vitalita. Rybičky, prejeme vám krásný jún a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.